Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dnešního společného vysílání Studia Berlín a Studia Beta, kdy ve vysílání zdravím po Skypeu i Vladimíra. Vladimíre, pěkný dobrý večer a děkuji, že spolu opět můžeme vysílat. Dobrý večer i tobě, Zdenku, i našim posluchačům. Tak, výborně. Samozřejmě pro posluchače, pro vaše telefonické a SMS dotazy je připraven studiový telefon Studia Berlín na čísle 608 065 958 a to po 20. hodině a 15. minutě. No a dnes budeme hovořit na témata týkající se zejména energetiky. Já je jenom nastíním. Německý kancléř Olaf Scholz požaduje výstavbu plynovodu ze Španělska do Německa. Francie mu do tohoto projektu, ale háže vidle. Ministři OPEC Plus se dále dohodli na snížení produkce ropy o 2 miliony barelů denně. No a země OPEC Plus jako Saudská Arábie a Rusko nyní omezili těžbu ropy. USA se to samozřejmě vůbec nelíbí. Evropská unie vydala již 8. balík sankcí vůči Rusku, to je 3. téma dnešního vysílání. Ale než se k těm tématům dostaneme, tak podíváme se nejdříve na dění domácí, protože nám se přímo v Praze stala taková, řekněme, zajímavá spekulativní záležitost. Já poprosím teďkon Vladimíra, aby to trošičku připomněl a rozebral. S velkou slávou k nám přijel katarský princ. Jednalo se o návštěvu na základě jednání naší vlády s Katarem o eventuální dodávky plynu. A i když se pan prezident s ním fotil a všechno bylo úplně nádherné, tak najednou on, protože tady je ten summit evropský, tak najednou on včera v 9:30 večer neočekávaně odjel bez toho, aby se s našimi představiteli nějak dohodl. Takže prakticky to pravděpodobně znamená, že Katar drží basu se Saudskou Arábií a se státy OPEC a v podstatě jde na ruku Rusům a ten plyn z toho Kataru, ten LNG, pravděpodobně mít nebudeme. Takže to je další zhroucený domeček z karet pana premiéra Fialy, který se tím vytahoval. No a znova musím opakovat slova pana Vladimíra Štěpána z mého pořadu s ním, kde opravdu nám tady bude hrozit a není to vyloučené vypínání plynu jenom na určité hodiny a možná, že to bude ještě horší. Takže to je nepříjemná zpráva, která postihla nejenom našeho prezidenta, ale především naši slavnou pětikolkovou vládu. Ano, a já myslím, že se to určitě dostalo i do Bruselu a tam z toho asi zřejmě taky dvakrát nejásají. Protože co se týče Kataru a Saudské Arábie, tak já můžu už prozradit, že všichni západní lídři v Saudské Arábii naprosto pohořeli. A já jsem dneska, jak jsi mluvil, Vladimíre, o tom plynu, tak dneska vyšel na mainstreamovém nebo v mainstreamovém deníku Welt článek, kde ta síťová německá agentura opětovně vyzývá občany Německa, aby šetřili co nejvíc energiemi a zejména s plynem, protože toho plynu je zaprvé málo, i když zásobníky mají tedy plné, ale celkově ho je málo. A za druhé, že se v minulém měsíci ta spotřeba toho plynu tak zvýšila, že pokud to takhle půjde dál, tak velmi brzo ten plyn dojde úplně. A já znovu upozorňuji, že je to z článku německého mainstreamu. Jinak, Vladimír, když jsme u toho plynu,
tak sice ty zásobníky, které jsou zde plný, tak samozřejmě ten plyn se z nich dá čerpat nějakým určitým způsobem, ale já jsem se dozvěděl v posledním vysílání, že podle tedy expertů ty zásobníky nesmějí být vyčerpány úplně, protože by došlo k jejich zničení, páč by se zatopily vodou. Nevím, jestli o tom něco nevíš blíž, ale tato zpráva mě vysloveně šokovala. Ano, o tom tady jasně to vysvětoval pan Vladimír Štěpán, tak já to zopakuju. Ano. Zaprvé teda ty zásobníky navrhovali experti, aby se za 12 miliard koupili ještě v době, než byla tato krize vyvolaná, protože ji předpovídali. Jo, taky, takže vláda to odmítla. Takže my tady máme dvě nebezpečí. Oni tvrdí, že máme ze 80% plné ty zásobníky toho plynu, že to jsou zásoby na 3 měsíce provozu bez omezení. Ovšem expert pan Vladimír Štěpán tvrdí, a já mu nemám důvod nevěřit, že to je odborník, že v těch zásobnicích musí zůstat takzvaná poduška. To znamená nevyčerpatelné množství plynu, které tam musí zůstat právě proto, aby se ty zásobníky totálně nezničily. A jestliže, říkal pan Štěpán, tato vláda počítá s tím, že ty 3 měsíce bez dodávek plynu, jak to tak vypadá, takže by čerpal ten plyn, i když omezené množství, tak počítá s vyčerpáním, totálním vyčerpáním těch zásobníků. A tady máme problém. Ty zásobníky sice jsou naplněny naším zaplaceným plynem, ale nejsou naše ty zásobníky, jsou prodány, většinou to mají němečtí podnikatelé, německé firmy, takže je velice na snadě, že ty firmy si nenechají zničit ty svý zásobníky, které si koupili, a že ten plyn tady v době, kdy začne skutečně mrznout, takže ten plyn tady nebude. Tak to jenom říkal pan Štěpán, že ty zásobníky, on to říkal i na kubíky, miliardy kubíků, asi 5 miliard kubíků nebo tak nějak, takže v podstatě jsou poloviční, protože když se vyčerpají, kdyby tam byl 5 milionů kubíků, vyčerpali se 3 miliardy nebo 3 miliony, tak tam musí zůstat v těch zásobnicích, aby se nezničili právě, neodvratně nezničili. Dobře, my se teď dostaneme k Německu, protože Německo si začalo jet svoji vlastní docela dost, řekněme, nesolidární energetickou politiku. Dalo se to očekávat, Vladimíre, ty si o tom taktéž několikrát mluvil a varoval si před tím. A já teď přiblížím, co se v Německu děje, protože se to týká samozřejmě i České republiky a dalších států sousedících s Německem. A potom si to trošičku dále rozebereme. Němci totiž to chtějí nový plynovod a ten má jít tedy ze Španělska přes Francii do Německa. Geograficky je samozřejmě tahleta výstavba nového plynovodu složitá, protože by musel vést právě přes Francii a Macron s tím plynovodem vedoucím přes Francii zásadně nesouhlasí. Macron zatím teda tuto stavbu plynovodu odmítá, protože se obává konkurence francouzským jaderným elektrárnám a LNG terminálům. Portugalsko a Španělsko mají několik terminálů LNG, přes které lze tedy tento skapalnělý plyn distribuovat. A ten zamýšlený nový plynovod, který se jmenuje MidCat, který má vést tedy ze Španělska do Německa, by však měl v budoucnu přivádět do střední Evropy i vodík.
S tím Německo počítá, protože Německo, já jsem o tom ještě asi nehovořil, ale Německo dlouhodobě právě chce přesedlat, jak se tak říká, na vodík. No ale Německo má samozřejmě velký problémy s energiemi a zejména s elektřinou. Nyní dokonce i největší německý provozovatel sítě Amprion varuje, že Německo by mohlo v zimě přestát elektřinu vyvážet, což by dostalo další země Evropské unie pod obrovský tlak. No a německý zákaz vývozu elektřiny by se nejvíce dotkl právě Francie, protože jakýkoliv výpadek nebo snížení německého exportu elektřiny by mohlo prohloubit výpadky dodávek ve Francii, kde je téměř polovina z 56 jaderných elektráren stále mimo síť. A to kvůli údržbářským pracím. Ty jsou prováděny zejména na chladicích systémech jaderných elektráren, protože jejich údržba byla díky koronavirové politice v posledních 2 letech hrubě zanedbána. A německá společnost Amprion, jenom pro zajímavost, loni dosáhla tržeb 2,6 miliardy eur a provozního zisku 216 milionů eur. Společnost, která je většinově vlastněna, a teď pozor, konzorciem německých pojišťoven a penzijních fondů, provozuje rozvodnou síť a rozvodny v západním Německu, průmyslovém srdci největší evropské ekonomiky. Já než se dostanu dál, Vladimíre, tak mě tady právě zaujala ta informace, že tato společnost je většinově vlastněna konzorciem německých pojišťoven a penzijních fondů. A přivedlo mě to právě na myšlenku té lipské burzy. No tak ono, ty konzorcia, německá konzorcia pojišťoven a především penzijních fondů, tak oni nepodnikají jenom v energetice, oni v podstatě ovládají například Řecko. Protože oni tam nakoupili od zadluženého Řecka, nakoupili a ovládají tam nejenom energetiku, ale ovládají tam třeba přístavní poplatky a přístavy. Ale tady zděnkuje jedno velké nebezpečí. Díky tomu, že ta naše vláda, vlastizrádná vláda, nedokáže si bouchnout do stolu a nedokáže říct, tady zůstane nejdřív elektrika v České republice a na žádnou burzu to posílat nebudeme, do žádného Německa nebudeme posílat elektriku, kterou budeme potřebovat pro sebe, ale budeme tam posílat zhruba těch 20% přebytků. Mm-hmm. Jenže ono to podle těch stávajících smluv, kdyby vypadla v tom Německu a ve Francii, protože ve Francii to bylo úmyslně udělané, podle mého názoru, tak jak to dopadne? No Německo bude krást naši elektřinu, protože máme takové smlouvy. Mm-hmm. Takže Německo, my bychom tady vyráběli elektřinu, my bychom tady platili náklady, veškeré náklady na její výrobu, včetně do Ruska palivových článků, protože bez nich se neobejde ani jedna naše jaderná elektrárna, protože když zkoušeli ty Westinghouseový, tak to museli rychle opustí, oni si jim rozpadali. Mm-hmm. A je klidně možné, že aby Německo, jako naše koloniální mocnost, protože my jsme jejich kolonie, aby tam mělo dostatek energie, na tak nám klidně odstřihnou elektřinu, naši vlastní elektřinu pro nás a budeme ji v rámci těchto smluv muset posílat do Německa. A to tady hrozí. Mm-hmm. Tak a já vám teďko prozradím, co, a nyní se omlouvám za ten výraz, ale co za nebetyčnou prasárnu nyní, tedy ne nyní, ale minulý týden Němci udělali. A nazývám to tímto hanlivým slovem právě proto, protože to bude mít drtivý dopad i na občany nebo peněženky občanů i v České republice. Je důležité zmínit, že díky Německu budou ceny energií nadále stoupat i u nás. A Německo schytává od některých členských států velkou kritiku. Německo totiž minulý týden oznámilo, že pro německé společnosti a spotřebitele zavádí takzvaný
finanční ochranný štít, a to ve výši 200 miliard eur, což je, pokud se nemýlím, v přepočtu zhruba 5 bilionů korun. To podle kritiků podkopává evropskou soudržnost, protože Německo zneužívá svou ekonomickou sílu k ochraně vlastních rozpočtů způsobem, který by si jiné země nemohly dovolit. No a Česká republika samozřejmě už vůbec ne. Nejenže se občanům ostatních evropských zemí dostává pomoci méně, ale zvýšená poptávka způsobená tímto německým ochranným štítem žene pro všechny ceny energií dále nahoru. A obrovská kritika přichází například z Polska, protože polský premiér Mateusz Morawiecki před summitem EU v Praze ostře kritizoval německou energetickou politiku. A nyní dobře poslouchejte. On uvedl, že je jasné, že energetická politika Evropské unie nesmí být prováděna pod diktátem Německa. Německo již během korony a finančních krizí poučovalo ostatní a chovalo se velmi arrogantně. Dnes chce Německo, využívající ohromnou sílu své ekonomiky a svého kapitálu, vyčlenit obrovské finanční prostředky, konkrétně zmíněných 200 miliard eur, jen na pomoc svému průmyslu. Nesmí se stát, že se polskému průmyslu bude dařit hůře než průmyslu v Německu, Rakousku nebo jiných zemích Evropské unie. Tak toto pronesl polský premiér Morawiecki. A lotyšský premiér Krisztianis Karinc uvedl, že rozdíl mezi opatřeními Německa a opatřeními ostatních zemí je právě v tom rozsahu toho německého finančního balíčku. Podle jeho vyjádření je německá ekonomika tak velká, že podpora, kterou německá vláda poskytuje svým společnostem, by mohla narušit vnitřní trh Evropské unie. Takže to jenom k posledním těm novinkám k postupu německé vlády a chci upozornit, že takto to otiskl právě německý deník Die Welt, Mainstream. Tak Vladimíre, co na to říkáš? No to v podstatě je to zrůdnost, přesně si to tam nazval plesárnou, protože to vysvětlíme, jak to vlastně v praxi bude dopadat. Už dneska víme, teďka to vemu v návaznosti na Českou republiku, že na rozdíl od Slovenska, které to udělalo úplně lepší cestou, to znamená, že jakmile se zvednou ceny, tak budou ty výrobci elektřiny tak strašlivě zdaněný, že na to budou hůř, než když to dají za nízké ceny. Tak u nás šla naše vláda totálně blbě, tak jak jim to nařídila paní Lejnová zřejmě, a budou z našeho rozpočtu platit těm výrobcům elektřiny a distributorům ten rozdíl od zastropované ceny. A já jenom říkám, že my máme čtyřikrát vyšší ceny po tom zastropování než Slovensko. Tak ten rozdíl bude platit, aby oni nepřišli o zisky, naše vláda ze svého rozpočtu. Na to si musí ale půjčit. Ano. Čím víc bude Německo dávat peněz na, řekl bych, ochranu svých spotřebitelů nebo svého průmyslu, tak tím to vyšroubuje cenu té elektřiny nahoru. A protože bude chtít samozřejmě ty společnosti vydělávat, a to Německo si může dovolit tím těch 5 bilionů, nebo kolik si říkal, platit na vyrovnávání těch cen. Ale co to bude znamenat pro státy, které nemají takový rozpočet, nemají takovou výkonnou ekonomiku, včetně České republiky, já nemluvím už o pobaltských zemích, ty jsou totálně pryč. Tak tady v podstatě se bude jednat o to, že se můžou zhroutit, nebo řeknu to ještě jinak, zkrachovat tyto státy v Evropské unie, ty chudší, které mají ty státy tak blbě udělanou smlouvu, jako máme my. Slovákům to nevadí v podstatě, protože tam
to šli jinou cestou, že dali a mají prostě vás jenom 30% akcií v tom konzorciu, co vyrábí tu elektriku. Česká republika má 70% akcí. A oni si to přece vymohli, Slováci, že jim zdaní zisky takovým způsobem, když nebudou držet na tu dohodnutou cenu, tu energii, že by na tom ty firmy byly finančně mnohem hůře, že by se jim to nevyplatilo. My jsme šli tou debilní cestou, že jsme tohleto neudělali a máme 70% akcí jako stát, ale náš Fiala, signalista, jim to bude doplácet. A samozřejmě, jestliže se zvedne cena, když to udělali Němci, a zvedne se cena, no tak ty státy, konkrétně Česká republika, nebude do toho dávat 300 miliard ročně, jak říkal pan odborník Štěpán, ale třeba třikrát tolik, čtyřikrát tolik. Mm-hmm. To je to nebezpečí. Mm-hmm. A to se obrazí i na nárůstu inflace, prosím vás. Mm-hmm. Takže to... tady může být inflace klidně, a to už jsou takové scénáře, řekl bych, hrůzostrašné, katastrofické, že nám tady dokonce prý bude přes zimu hrozit inflace až 70%. No to znamená, že z každé stovky by ta inflace sežela 70 korun. Je to něco neuvěřitelného. Tohle to by vedlo k nebezpečí hyperinflace. Mm-hmm. A jak to dopělo, co to znamená hyperinflace, tak to víme z historie v Německé Výmarské republice a z novější historie z dvakrát zkrachovalé Argentiny. Ano. Je to, Vladimíre, přesně tak. Mě jenom udivuje, že hodně lidí v podstatě tomuhle tomu ještě dneska nevěří, že by k tomu mohlo dojít. Ale my se tam zjevně nezadržitelně řítíme. Protože tomu ukazuje i poslední vývoj právě vyjednávání nejen o těch alternativních dodávkách surovin do Evropy, ale i o, řekněme, žádostech nebo možná nátlaku politickým na určitý země, tak, aby bylo poškozeno ekonomicky Rusko. Já se k tomu hned dostanu. Než si budeme povídat ale o OPEC plus a o ropě, tak se vrhneme na nové sankce proti Rusku, protože to je aktuální téma a je s tím OPECem, pokud to můžu takhle vyskloňovat, úzce provázáno. Na částečnou mobilizaci referenda a připojení části Ukrajiny k Rusku reagovala tedy Evropská unie dalšími sankcemi. No a nový balíček má mimo jiné zasáhnout ruský ropný sektor, což je samozřejmě už dneska úsměvné, ale my se k tomu dostaneme. Stálí zástupci tedy členských zemí ve středu, to znamená včera, schválili mimo jiné zákonné požadavky na cenový strop pro dovoz ropy z Ruska, podporovaný zeměmi G7. Několik diplomatů to v Bruselu potvrdilo ještě včera německý tiskový agentuře DPA. Dohodou musí hlavní města ještě potvrdit písemným postupem, který má být nebo který měl být proveden do dnešního rána. A předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová navrhla balíček v polovině minulého týdne v reakci tedy na nedávnou ruskou eskalaci války proti Ukrajině, jak to odůvodňuje. Německé předsedkyně Evropské komise nebo německá předsedkyně Evropské komise tedy prohlásila, že neakceptujeme předstíraná referenda ani jakoukoliv anexi na Ukrajině. No a krátce poté ruský prezident Vladimír Putin prohlásil 4 okupovaná ukrajinská území za ruská území. Tento krok není tedy v rámci Evropské unie uznáván a hlavy státu a vlád Evropské unie rovněž prohlásili rozhodnutí za
neplatné. Nicméně součástí základní dohody o nových sankcích jsou různé zákazy vývozu, které se týkají některých klíčových technologií pro letectví. Kromě toho by měl platit zákaz dovozu určité oceli z Ruska. Občanům Evropské unie bude v budoucnu rovněž zakázáno zastávat místa ve výkonných orgánech ruských státních společností. Za to agitovala zejména německá spolková vláda, poté co bývalý kancléř Gerhard Schröder byl dlouhou dobu předsedou dozorčí rady ruské ropné společnosti Rosneft. No a kromě toho Evropská unie zavádí represivní opatření proti lidem, kteří pomáhali uspořádat referenda v oblastech Ukrajiny, které si nyní Rusko připojilo. Tito lidé podléhají zákazu vstupu do Evropské unie a zmrazení jejich majetku. A s novým balíčkem sankcí také státy Evropské unie vytvářejí základ proto, aby Rusko muselo prodávat ropu velkým odběratelům, jako je Indie, za mnohem nižší cenu než v současnosti. To má snížit příjmy Moskvy, které se podle vyjádření Bruselu také používají k financování tedy té války na Ukrajině. A toto je velice důležité, protože to se týká potom toho OPEC a sama Evropská unie již rozhodla, že od 5. prosince již nebude možné dovážet ruskou ropu do Evropské unie po moři. Skupina ekonomicky silných států G7 se navíc začátkem září v zásadě dohodla na cenovém stropu ruské ropy, který by se měl vztahovat i na třetí země. Skupina G7 zahrnuje 3 země Evropské unie – Německo, Francii a Itálii. No a podle těchto plánů G7 bude námořní přeprava ropných produktů a ropy z Ruska celosvětově možná pouze v případě, že bude ropa nakupována pod určitou cenu. Zatím ale neexistuje žádný konkrétní cenový limit. To by mohlo fungovat tak, že by důležité služby, jako je pojištění zásilek ropy, byly svázány dodržováním pravidel. A především není jasné, zda bude, nebo nebylo jasné, jak se k tomu postaví Maďarsko, protože Viktor Orbán nedávno opakovaně kritizoval represivní opatření, o kterých již bylo rozhodnuto, i když jeho vláda tato rozhodnutí podporovala. Některá s výjimkami pro jeho vlastní zemi. Na druhou stranu země jako Kypr a Řecko byly znepokojeny, protože mají velké flotily tankerů, které ropu přepravují. Tak Vladimíre, co říkáš na tyhle ty nové sankce a na to zastropování té ceny ropy? Protože já v tom vidím obrovský potenciální malér. Tak on to malér je hlavně proto, abychom si uvědomili jednu věc. Jestliže Evropská komise, Evropská unie a G7 zastropovala cenu ruské ropy, tak to znamená, že oni nařizují Ruské federaci, za kolik smějí prodávat vlastní ropné produkty, tedy ropu. A nesmějí prodávat podle tržních zvyklostí, jak se to všude dělá, ale v podstatě za velmi nízkou cenu. Před časem už tohleto není nic nového, o tom se hovořilo delší dobu. A před časem se vyjádřili sdělí, že Čína a Indie jsou schopny odebírat z Ruska 100% ropy a 100% plynu za ceny, které si dohodnou tyto státy s Ruskou federací a s jejich firmami, bez ohledu na nějakou Evropskou unii a na Spojené státy, protože oni, jak Čína, tak Indie, neuznávají sankce proti Ruské federaci a neřídí se jimi. Jo, takže tohleto všechno, co se tady děje, tak to je přesně v režii Spojených států amerických, které potřebují totálně zničit veškerý průmysl, ekonomiku v Evropě, aby si z celé Evropy, prosím pěkně, udělali svou
nejvíc vydíratelnou kolonii, jaká v historii evropských států byla. Měli jsme tady v historii už kolikrát něco podobného, ale toto v historii ještě tady nebylo. Takže tady to je v podstatě, ta Evropská unie se chová jako světový hegemon. A ona s tím hegemonem v podstatě není. Takže já jsem přesvědčen o jedné věci, že zase to všechno dopadne na evropské státy a je mi nepochopitelný, co to je za lidi, počínaje Ursulou von der Leyen, který se, já nevím kvůli čemu, zaprodali a poslouchají a dělají všechno to, aby se Evropa totálně zničila. Ale totálně zničila. Zdenku, to je asi nejhorší, co tady nás tady mohlo potkat, tohleto. Protože my jsme tady před časem říkali, už jenom ve svém společném pořadu, že se nechceme strašit, ale že tady nejsou vyloučeny přídělové systémy na benzín a naftu, protože ji zkrátka mít nebudeme. A největší sranda je, že my jsme na tu ruskou ropu a na dodávky ze slovenského Slovnaftu, který taky bere ruskou ropu, takže my jsme na ní závislí. Mm-hmm. A pokud tady se dohodli evropské státy, že se nepůjde sem ruská ropa, no tak my tady v České republice a na Slovensku nebudeme mít na co jezdit. Mm-hmm. Já k tomu jenom ještě dodám, že mimo tedy těchto sankcí nových a s tím, že se bude, nebo že je embargo na dopravovanou ropu loděmi do Evropy nebo Evropské unie, takže od února příštího roku platí embargo i přes ropovody, zejména se to týká ropovodu Družba. Ano, přes nás, ano. Ano, a Německo, protože samozřejmě v té destrukci té Evropy je, to tlačí úplně na prvním místě, tak to se rozhodlo, že nebude čekat právě na toto embargo až do února a že to embargo samo zavede od 1.1.2023, tedy od 1. ledna. A týká se to tedy ropy, která přiteče ruskými ropovody. A my, jak jsme vlastně měli posledně to vysílání, tak já jsem tam hovořil o té situaci těch rafinérií v Německu, zejména na východě, rafinérie ve Švetu, která prostě už nemá ropu, protože ji zestátnili, páč tam měl podíly Rosneft, a že Sasko bude mít, nebo už má problémy právě s pohonnými hmotami a v zimě, že se samozřejmě toto úplně jako prohloubí ta krize. A zaznělo tam, jak si Vladimíre správně říkal, i to, že budou pohonné hmoty přerozdělovány. To znamená, že prostě budou diktovat lidem, kdo kolik může si těch pohonných hmot vzít. No, samozřejmě je jasné, že všechno to, co se děje, tak je v rámci ekonomické války, zejména ekonomické války USA proti Rusku. A USA používá a bohužel ti prounijní hlupáci to nechápou a nechtějí to pochopit. USA používají Evropskou unii jako prostředek právě v této ekonomické válce. A používají jako prostředek, který je v podstatě, který můžou ztratit, protože jim na Evropě a Evropské unii zjevně tak nezáleží, ba právě naopak. My se teďkon dostaneme k tomu OPEC plus a k tomu... Ještě jednu poznámku. Určitě, jednu poznámku. To jsme zapomněli říci.
Ty sankce na ty námořní tankery platí pouze pro ruskou ropu. Mm-hmm. To znamená, že ostatní tankery, především Spojených států, mohou vozit tu svoji vlastní ropu bez jakýchkoliv omezení. A co se teďka děje? V Rusku, ve Vladivostoku, jsou tam nahrnuté americké tankery a tankují tam jak plyn, protože tam je skapalňovací stanice, tak ropu, vozej to zpátky, udělají takové kolečko, přistávají v Rotterdamu a prodávají to za americký LNG plyn a za americkou ropu, kterou vozit mohou. To se týká jenom lodí, které nesmějí vozit ruskou ropu. Takže tady my budeme, když tady bude vůbec nějaký benzín a nafta, tak to budeme kupovat o 40, 50, možná i 100% dráž než teď, jenom proto, že ta ropa udělala z toho Ruska takový kolečko a dostala se sem přes Američany. A ty na tom samozřejmě budou strašlivě vydělávat. Mm-hmm. A o to tady všechno jde. Ano, je to přesně tak, protože Američané jsou vítězové v podstatě v těch, řekněme, protiruských sankcí a v té energetické krizi, která se děje v Evropě. Ovšem, Američani to nebudou mít teďkon vůbec jednoduchý, protože země OPEC plus jako Saudská Arábie a Rusko omezili těžbu ropy. A to je naprosto zásadní rozhodnutí. Ve středu ministři ze zemí OPEC plus uvedli, že sníží produkci ropy o 2 miliony barelů denně, což je krok, který by měl podle očekávání zvýšit ceny ropy na celém světě. A rozhodnutí... Pardon? O hodně zvýšit ceny. Ano, ano. A rozhodnutí přichází v době, kdy Bílý dům tlačil na přední producenty ropy, jako je právě Saudská Arábie, a k tomu já se ke všemu dostanu, aby nedělali drastické škrty v produkci ropy, protože ceny plynu zůstávají vysoké. USA nyní uměle snižují ceny tím, že uvolnili stávající rezervy, aby udrželi ceny dole. Postup ministrů OPEC plus se USA samozřejmě vůbec nelíbí. Na snížení, jinak já jenom k tomu ještě dodám, když byl u moci Donald Trump, tak on uzavřel s Trudem, s kanadským premiérem, obchod, kdy Kanada prodávala barel ropy USA za $5. Takže to jenom jako pro zajímavost, že jsem si na to teďkon vzpomněl. Ale na snížení produkce ropy vydělá samozřejmě zejména Rusko, protože podnítí oživení cen ropy pro producentské země. No a spotřebitelé, tedy i my, si samozřejmě opět sáhneme hlouběji do peněženky. Tento krok má znovu oslabit i americký dolar. Ropní analytici dokonce tvrdí, že tak velké snížení produkce ropy by ceny ropy mohly výrazně vyhnat nahoru, což by mělo dopad na vše od ceny benzínu u pumpy po zboží a služby. No a skupina známá jako OPEC plus kontroluje více než 40% celosvětové produkce ropy. Po léta koordinovala politiku výstupu ve snaze zajistit trhům dostatečnou nabídku za cenu, se kterou mohou její členové žít. Ale události tohoto roku, včetně sankcí vůči Rusku a spekulaci o hrozící globální recesi, oslabily jeho schopnost ovlivňovat trh. Vlastní prognóza OPEC potom naznačuje, že ve čtvrtém čtvrtletí letošního roku se očekává zvýšení poptávky po ropě, což zvýší samozřejmě její cenu. A teďkon k těm velice důležitým zajímavostem, které se týkají Západu. Saudskou Arábii navštívil před 2 týdny německý kancléř Olaf Scholz.
Před ním navštívili Riad Joe Biden, Emmanuel Macron a Boris Johnson. Účelem cesty bylo přimět Saudskou Arábii k tomu, aby ovlivnili ceny ropy objemem vlastní produkce. Všichni západní politici pohořeli. I německý mainstreamový deník Die Welt již přiznal, že vývoz surovin Rusko ekonomicky posiluje. Západ měl v plánu, a nyní dobře poslouchejte, učinit kroky vůči Rusku takové, jako v roce 1986. Jako prostředek měl posloužit tržní mechanismus, který již srazil Sovětský svaz na kolena. V roce 1986 zvýšila Saudská Arábie na nátlak USA pětinásobně svou produkci ropy. Globální cena komodity se pak propadla o 2/3, což Kreml stálo 7,5% jeho ročního příjmu. To významně přispělo k bankrotu Ruska. Vladimíre, než budu pokračovat dál, jestli máš nějaký poznatky kolem tohodle z toho dění v roce 86, protože je to něco, co teďkon chtěl Západ vlastně zopakovat. A píše o tom německý mainstream. Samozřejmě to byla ta válka, ekonomická válka, kterou proti tehdejšímu Sovětskému svazu zavedl Ronald Reagan. A tady s tím, s tehdy jim v podstatě šli ještě Saudové na ruku, protože Američané jim prodávali Saudům velmi lacino, jako reciproci, velmi lacino zbraně, letadla a tak dále, takže jim na to pětinásobné zvýšení, ono to nakonec bylo, mám takový dobře, ještě větší, takže to v podstatě plus to, ten závod ve zbrojení, ty vesmírné války, jestli si na to lidi pamatujete, který tady Ronald Reagan razil, tak to v podstatě Sovětský svaz a ty jeho satelity položilo na kolena, no a vedlo to tedy k pozdějšímu nástupu Gorbačova, k perestrojce a k prohře ve studené válce. To přesně bylo, ale k tomu ještě, co se tady teď děje, tak já jsem se dočetl od nějakého francouzského ekonoma, že nárůst ceny plynu a ropy i při omezeném vývozu Ruské federace, tak jim stačí na vedení válce na Ukrajině. Jenom zisky z tohohle z těch dvou komodit, protože on to prodává za tržní ceny, to v podstatě prodává, ale furt jsou ceny jakoliv lidské, tak to prodává, jak jsem říkal, Číně, Indii a dalším státům. Ale Zdenku, chci se tě ptat na jinou věc. Mm-hmm. Právě s tou ekonomickou krizí a s tím okrádáním a totálním chudnutím evropského obyvatelstva se už v Sasku a v Bavorsku lidi bouřejí natolik, mám informace, že tam dokonce začínají uvažovat o násilném odtržení od Německé spolkové republiky. Mm-hmm. Máš nějaké informace? Tak já jsem měl právě trošičku shrnutý to dění právě německý včera ve zprávách, ale to, že například Bavorsko, že tam zaznívají hlasy, které se chtějí odtrhnout od Německa, tak mě nepřekvapují. Oni tam zaznívali i při migrační krizi, stejně tak jako u toho Saska. Protože samozřejmě Bavorsko a Sasko jsou dvě diametrálně rozdílné spolkové země, ať ekonomicky, sociálně, prostě jsou úplně protipóly. Ano, já vím. Ale tohle mají společné, protože oni jsou nespokojeni s tou centrální spolkovou vládou. Co je teďkon velice zajímavý fenomén, tak začalo se velice masivně, i když média vůbec, a ty naše už vůbec ne, ty český o tom neinformují, tak se začalo velice masivně demonstrovat.
a je velice zajímavý, že na území bývalého východního Německa. A tam se demonstrovalo zejména proti tedy sankcím proti Rusku a proti tedy inflaci a samozřejmě Němci mají ještě pořád tu koronavirovou politiku, takže i proti tomu. Ale tam nejvíce zaznívá sankce proti Rusku. A je to velice zajímavé, protože ten, řekněme, režim v DDR byl mnohem tvrdší než třeba v tehdejším Československu. Přesto tam jsou nejsilnější hlasy právě, aby skončila tato sankční politika. Ono je to také dané tím, že ta, řekněme, životní úroveň na tom bývalém východě není v podstatě na úrovni toho západu. Takže tam to je další prostě aspekt. Ale ty demonstrace jsou tam opravdu, začíná ten, jak to nazývají i média, Heißer Herbst, tedy horký podzim. A demonstrovalo se v Chemnitz, v Géře hlavně, no a v těchto v Drážďanech taky. Takže tam byly desetitisíce lidí v ulicích. A tohle se bude samozřejmě stupňovat, protože v tom Německu je ta situace energetická horší ještě, než je u nás. Já jsem tam viděl právě z toho bývalého NDR a teďka nevím, jestli to bylo z Chemnitz nebo z Drážďan, to si nepamatuju, z kterého města to bylo, viděl jsem to na videu, ale zarazilo mě tam, jaké množství transparentů podporujících Rusko a ruské vlajky. Ano. Tam byly v tom průvodu ve velkém množství ruské vlajky. Já si neumím představit, co by tady dělala naše policie slavná protipolitická nebo politická a co by tady dělal náš novodobý Heydrich, tedy mám na mysli Rakušana, kdyby se v nějakých těch demonstracích tady objevily ruské vlajky. Jo, a tam v tom Německu jsem viděl, v tom průvodu jich byla většina, byly tam německé vlajky, ale většina ruských. A představ si, že jsem tam na těch videích nalezl i několik vlajek bývalé NDR. Ono to není nic, řekněme, úplně výjimečného. Někde se dokonce objevují i vlajky Sovětského svazu. Jo? Proč tomu tak je? Němci, i když v Německu se dlouhodobě samozřejmě taky vede mediálně a politicky protiruská rétorika, tak přeci jenom ta protiruská rétorika je tam vedená v trošku jiném duchu. Není tak, řekněme, agresivní a hlavně není pod pohrůžkou sankcionování lidí. Je to daný hlavně tím, že ještě bývalá kancléřka Angela Merklová, i když samozřejmě připravila politicky půdu tady pro ty, co to tu úplně vedou prostě do záhuby, tak přeci jenom ona stále trvala a měla to Rusko jako za obchodní partnery. Konec konců byla to ona a Medvěděv, kdo otvírali třeba Nord Stream 1 a za jejího kancléřství se postavila i Nord Stream 2. Ona, ať byla jaká byla, tak samozřejmě ty vztahy s Ruskem obchodní ona prostě udržovala. Nord Stream 2 se za jejího, řekněme, za toho jejího fungování neotevřela proto, protože už tam byly samozřejmě velice silný tlaky za prvý z USA tam v roce 2018 a já mám dokonce stažený reportáže z veřejnoprávní televize německé, kde vysloveně Američani vyhrožují sankcemi
na všechny firmy, i na ty západní, které se do toho projektu Nord Stream 2 zapojí. Takže pokud my se tady bavíme o sankční politice, tak první, na koho tady vůbec byly vydané sankce, tak to byly sankce USA na Německo, tedy na Evropu, na EU. Takže to je potřeba si taktéž samozřejmě uvědomit. No a tím začalo docházet k té zkáze v podstatě energetický, ve který my se nacházíme. Takže to jenom teda k tomuhle tomu tématu. Já jenom chci připomenout, vážení přátelé, nepište SMSky s dotazy, připomínkami na telefonní číslo studia Beta. Dneska je to pod studiem Berlín Zdenka Chytry, takže pište to na telefonní čísla Zdenkovi Chytrovi, na jeho telefonní číslo, který já si nepamatuju. Zdenku, prosím, řekni ho ještě. Jo, já to telefonní číslo samozřejmě velice rád připomenu. Je to 608 065 958. A samozřejmě my se s Vladimírem těšíme na vaše SMS-kové dotazy. Ty můžete posílat vlastně i teď už a volat můžete na toto číslo od 20. hodiny a 15. minuty, tedy od 8:45. No, ale Vladimíre, pokud ještě dovolíš, tak já by sem tady totiž to rád teďkon posluchačům přiblížil, sdělil tu situaci, která vlastně popisuje další absolutní prohru Západu. Protože, jak jsem říkal, tak samozřejmě v té Saudské Arábii byl Biden, Macron, Johnson, Scholz a chtěli tedy ty kroky jako v tom roce 86. Saudská Arábie jim do toho hodila vidle. Takže to se jim vůbec nepovedlo. A co se týče ještě toho stropu pro tu ruskou ropu, který navrhly tedy země G7, tak obchodním společnostem, které vlastně tyto sankce nedodrží, tak hrozí sankce. A jak vysoký strop bude, by mělo záviset na tržní ceně, která nyní po rozhodnutí OPEC samozřejmě poroste. Americká vláda byla odpovídajícím způsobem samozřejmě naštvaná. Je jasné, že tímto oznámením je OPEC plus spojencem Ruska, jak řekla mluvčí vlády Karina Jean-Pierre, tedy americké vlády. No a to nemohlo být pro Západ překvapením, protože Putin se už nějakou dobu těší obrovskému mocenskému zisku na Blízkém východě a zejména mezi státy Perského zálivu. Spojené státy byly kdysi nejdůležitějším bezpečnostním partnerem Saudské Arábie. Když ale tehdejší prezident Barack Obama oživil vztahy s úhlavním nepřítelem Riádu Íránem, v saudské královské rodině se objevily pochybnosti. No a přestože nástupce Trump slíbil větší tvrdost vůči Teheránu, nejednal, když Írán zaútočil na saudská ropná zařízení. A Biden se vrátil k Obamově línii. Blízký a střední východ má nyní v zahraniční politice USA nižší prioritu než jiné regiony světa. Rusko naopak svůj vliv už nějakou dobu rozšiřuje. Sýrie a Írán patří mezi nejdůležitější spojence Moskvy v regionu. Dobré vztahy s Kremlem jsou proto pro Riád zásadní. Skutečnost, že Putin zaplatil cenu za tu válku proti Ukrajině, je pro saudskou královskou rodinu naprosto druhořadé, bez ohledu na to, kolik laskavostí pro něj Západ udělá. Takže toto přímo toto, napsal právě Die Welt, já jsem to jenom teďkon odcitoval. V podstatě německá média přiznávají,
že Západ absolutně prohrává v této ekonomické válce s Ruskem. Už to přiznává i německý mainstream. Takže... Já jsem se také dočetl z Zdeňku a ptám se, jestli o tom víš, že už se i v německé vládě, myslím, že to říkal Habeck, začalo hovořit o tom, že pokud se s tou energetickou situací rychle něco neudělá, takže to může skončit katastrofou pro německou ekonomii, tedy ekonomiku. Protože by padl průmysl, především těžký průmysl. Mm-hmm. Je to přesně tak, taky se o tom teďkon hodně hovořilo. Jedná se o takzvaný Mont Price plynu, který neuvěřitelně letí nahoru a ty ceny jsou samozřejmě začínají být neudržitelný. A ten průmysl v Německu se rozpadá. V Německu nejenom u nás, ale i v Německu krachují obrovské koncerny a úplně nejhorší je, že začaly krachovat i ocelárny, nejvíce v Německu, potom dále ve Španělsku, a to ztráta těžkého průmyslu je samozřejmě jednou z nejbolestivějších ran vůbec. Když Habeck vlastně mluvil o těchto cenách, protože on si stěžoval i na ty vysoké, sedmkrát vyšší ceny LNG, než je tedy dodávaný zemní plyn z Ruska, tak jeho, řekněme, nářky zůstaly v USA absolutně, ale absolutně bez odpovědi. Takže je vidět, že Amerika má vlastně celou Evropu, co se týče energetické bezpečnosti, úplně, já to řeknu teď lidsky, na háku, a v podstatě, protože jsou přesvědčeni o tom, že Evropě nezbyde nic jiného, než odebírat za jakýchkoliv podmínek ten LNG plyn, předražený LNG plyn z USA. Já bych to řekl ještě jinak. Nejenom, že je Evropa Američanům na háku. Oni dělají všechno proto, aby Evropu ekonomicky totálně zničili. Z Evropy se má stát evropská Sahara. To znamená bez zemědělství, bez průmyslu, že by se tady měli lidi uživit jenom na dávkách, které by dávali i ostatní státy bohaté ze světa. Zkrátka Evropa má být totálně zničena, to je cíl Spojených států a dělají proto naprosto všechno. Poslední otázka, Zdeňku. Jak si myslíš, že se k tomu zachová Ursula von der Leyen a Evropská komise, když to musí být každému laikovi jasné, že se jedná o dlouhodobý, pečlivě propracovaný plán na zničení Evropy? Tak tam je otázka, jestli Ursula von der Leyen je tak hloupá, že věří té transformaci hospodářský. To znamená, že místo ropy budeme mít vodík, že místo uhelných elektráren budeme mít větrníky a soláry a všechno bude krásný a všechno bude fungovat. A nebo jsou opravdu, já to řeknu opravdu hrozně, jako hrozně, ale prostě, že to jsou opravdu psychopati, kteří to dělají prostě v zájmu z pozice té moci a v podstatě protože to dostali jako úkolem. Jo, to těžko říct v tomhle tom, ale já si spíš myslím, že to druhý. Tak, Zdeňku, máme 20. hodinu. Ano. Máme 20. hodinu, takže vážení a milí posluchači, my si dáme 15-minutovou přestávku a samozřejmě s Vladimírem se s vámi budeme za 15 minut těšit na slyšenou a těšíme se i na vaše dotazy. Tak já jsem jenom chtěl připomenout, pište, volejte potom na Zdeňkovo telefonní číslo. Ano. Takže vyšlet na 9 se budu těšit opět na slyšenou, Zdeňku. Ano, taky Vladimíre s tebou a s posluchači na slyšenou.
Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při, nebo zdravím vás při poslechu dnešního společného vysílání studia Berlín a studia Beta a zdravím po Skypeu i Vladimíra. Vladimíre, dobrý večer, ještě jednou slyšíme se? Slyšíme se, ještě jednou dobrý večer tobě i posluchačům. Tak a já jen připomenu, že dnes můžete psát SMSky a volat na studiový telefon studia Berlín 608 065 958. Vladimíre, než se dostanu k dotazům, co nám přišli, tak já si ještě neodpustím jednu velice důležitou věc. My tady dlouhodobě upozorňujeme na to, že na energetickou krizi naváže ještě horší krize, a to je krize potravinová. Ano. Ty jsi o tom mluvil vlastně v závěru toho prvního vysílacího bloku. A ta potravinová krize se pomalu, ale jistě začíná projevovat i v některých, řekněme, nebo na pultech některých řetězců. Co vím, tak v Německu například řetězec Aldi už má omezenější sortiment, což bylo avizováno již dopředu, ale mě trápí ještě další věc. A to je skutečnost, že například v Holandsku, to jsme zažili ty protesty těch zemědělců, kdy tam tedy na příkaz Bruselu měli vymlátit 30% dobytka. A teď jsem zaregistroval zprávu o tom, že dokonce zavírají obrovské skleníky, kde se pěstuje zejména zelenina, která tvoří 40% vlastně produkce pro zásobování zemí Evropské unie. A ta potravinová krize je dle mého názoru téměř na spadnutí. Jak to vidíš ty? Bylo to tady vidět i na takové komoditě, jako je cukr. My jsme vždycky kdysi bývali cukernou velmocí. My jsme patřili k největším producentům cukru vůbec v Evropě a dá se říct i na světě, co se týče tedy v poměru počtu obyvatel. No a mně se teda osobně stalo se ženou, že jsme byli, potřebovali jsme koupit cukr a byli jsme v tom řetězci Billa. No a tam byl ohromný takový regál, kde vždycky byl ten cukr a krystal. No a tam byly poslední tři kousky, no tak jsme si ho vzali a jinak to bylo prázdné. To se tady nikdy nestávalo. Druhý poznatek je, co se týče masných výrobků, tak ty pulty tam byly poloprázdné. Tam, co to bylo dřív přeplněné různým nabídkou, tak je to poloprázdné. Ale ono to, Zdenku, bude dopadat i na to, že tady, správně si říkal, nebude zelenina, protože u nás se tady ty řetězce kupují zeleninu dováženou, naše zemědělství je v podstatě zničené, ale ono se to bude týkat i brambor a základních potravin. Takže to, že nejenom tady, že se tady neohřejeme, že tady budou, a k tomu dojde, prosím vás, já jsem tomu přesvědčený, že dojde k vypínání elektřiny, k vypínání teplé vody, k vypínání plynu, tak tady budeme mít i problém s tím, abychom si zajistili za ohromné ceny základní potraviny. Mm-hmm. Dobře, takže my budeme sledovat samozřejmě ten vývoj, protože potraviny to je to, kdyby prostě došly nebo až budou omezený, tak to bude další velká katastrofa a vrhneme se tedy hned na zprávy, které nám poslali naši posluchači. Zdravím. Jednou vzinku, prosím, jestli dovolíš. Ještě jedna důležitá informace. Protože je všeobecně známo, že na venkově si lidé na zahradách pěstují
tu zeleninu i pro svoje potřeby. Takže tam ta kriza nebude tak velká jako ve velkých městech, kde jsou ti lidé z těch činžáků odkázáni na to, co se ženou. Takže čeká se i velký nárůst kriminality. Mm-hmm. A bude to kriminalita potravinářská, to znamená, že se budou dělat nájezdy na ty různý políčka, takové ty zahrady s tou zeleninou, bramborama, ale i se dřevem. Takže to všechno bezpečnostní, ty analytici se toho obávají a předpovídají, že ten nárůst tady bude. Navíc, když se začíná na mnoha obcích uvažovat o tom, že by se v noci, asi od 10. nebo 11. hodiny v noci, nezasínali kvůli úspoře elektriky veřejné osvětlení. Mm-hmm. Takže to nás tady taky čeká zřejmě. Ano, já jenom k tomu poznámku, že v Berlíně už jsem zaregistroval například na magistrálách, tedy o těch osvětlených velkých silnicích, tak Berlín už má vypnutý světla, nepouští tam a veškeré památky vlastně a celý centrum je neosvětlený, tam už je to zavedený. Tak, takže jdeme na ty SMSky. Zdravím oba pány, váš pořad je super, jste odvážní, díky Luda Vysočina. Takže já děkuju panu Ludovi z Vysočiny. Tak, dobrý večer vám přeji a prosím vás o odpověď. Jak to bude s palivem do našich elektráren za 3 roky? Doveze ho Rusko? Nikdo o tom nehovoří? Nebo možná já jsem to nikde nezaslechla? Za vaši skvělou práci vám moc děkuji a přeji všechno nejlepší. Slovenka Iveta z Československa. Tak Vladimíre, dám ti slovo. My tady máme smlouvu s Ruskou federací dlouhodobou na dodávání palivových tyčí do jaderných elektráren, a to až do roku 2023. A ruská strana se už nechala slyšet, že tu smlouvu dodrží. Jak to bude dál, to nikdo neví, ale už jsme se tady o tom bavili, že ty energetiční odborníci tvrdí, že ty palivové články, které jsme tady zkoušeli kupovat už od Westinghouse amerického, tak jsme museli okamžitě vyhodit, protože se rozpadali a nefungovali, a museli jsme znova obnovit smlouvu s Ruskou federací. A navíc já jsem se Zdenku dneska dočetl, že Rusové v tom Záporoží, který mají obsazené, to je největší jaderná elektrárna v Evropě, myslím v Evropě jako kontinentu, takže oni tam najeli na nový způsob spalování těch, nebo toho vytápění té elektrárny, které vyrábějí z toho odpadu, co zbyde, protože z toho se jenom vypotřebuje, já nevím, asi 6 nebo 8%, zbytek se vyhazuje, a oni mají technologii teďka, že to znova nějak sestaví, recyklujou, takže to v podstatě využijí z mnoha dalších procent. Takže jestli se půjde to touhletou cestou, nevím. Zatím jsem se nedočetl, že by to někde jinde zkoušeli, jenom že jsem se dočetl, že to zkoušejí právě v tom Záporoží. Mm-hmm. Jinak já k tomu dřevu mohu dodat, protože já samozřejmě jsem velice často na cestách, zejména na německo-českých dálnicích. Tak já jsem po celé léto sledoval, protože já jezdím většinou v noci, to byly opravdu štrůdly nákladních aut, které mířily z České republiky, naplněné těma dřevěnýma kulatinama do Německa. A netýkalo se to právě jenom dřeva, ale i obilí a podobně. Jo? Takže tam ten export do toho Německa přes to léto byl obrovský. Takže to je jenom... A dopadne to, Zdenku, tak, že zatímco my budeme prodávat
v podstatě zapakatel dřevo do Německa, tak pro české lidi to dřevo potom tady nebude, a když bude, tak strašně drahé, ale ono taky nebude, protože ty ohromné zásoby kůrovcového dřeva jsou prodaný. Mm-hmm. Ty se prodávaly, a největší paradox je, že jsem se dočetl, že dokonce velké množství toho kůrovcového dřeva se prodávalo do Kanady, který nebyl napaden kůrovcem, a mají tam taky smrkové lesy, aby si nemuseli kácet svoje vlastní lesy, tak to kupovali za hubičku od nás. Hmm. Takže to je teda... Klasická kolonie. Klasická kolonie, přesně tak. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, je trochu zavádějící, že se za zločince jmenují USA. Vždyť i samotní Američané, zemědělci a podobně jsou stejně perzekuováni jako Evropa. Neměl by se na ty pravé viníky používat jiné pojmenování, vždyť je Deep State taky nejsou USA. To je nadnárodní jezuitská a chazardská mafie. Pepa. Tak... já nevím teda, jak Deep State a podobně, ale já to beru z geopolitického hlediska a je jasný, že zájem Bidenovy administrativy, to znamená politického nejvyššího vedení USA, je ten, o kterém my se zde bavíme. A je to Bidenova administrativa, která vede tuhle tu šílenou ekonomickou válku skrze Evropu proti Rusku. To je moje odpověď. Já bych dodal jenom, že když mluvíme o Americe, o Spojených státech, tak samozřejmě máme na mysli politickou reprezentaci, protože Spojené státy, ta politická reprezentace za vším tímhletím je, především, jak správně bylo řečeno, jsou tam ty nejvyšší bankéři, ten nový světový řád, to jsou chazaři většinou, ty bankéři, a americký lid tam trpí taky, a dokonce tam jsem někde četl, že Spojené státy jsou jenom malý kruček od občanské války. Hlavně opět se tam eskaluje napětí mezi severem a jihem. Takže ano, lidé ve Spojených státech jsou na tom špatně. Střední třída i ve Spojených státech rapidně chudne. Přibývá tam lidí, kteří si nemohou dovolit dělat to, co dělali dřív, a není to jen ve Spojených státech, je to třeba ve Velké Británii, kde už je několik procent, desítek, no asi 17% lidí, a to jsem se dočetl taky, kteří ve Spojeném království, v Anglii, kteří nemají peníze na to, aby každý den jedli. Mm-hmm. Takže to, a zase říkáme Velká Británie, my to vždycky bereme na stát, kde vládnou ty syčáci, kteří chtějí ten svět zničit. Samozřejmě nemáme na mysli ty obyčejní lidi, ty jsou chudáci stejně tak, jako my tady. Ano, je to tak. A my tady máme telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan Cezovka, zdravím, ne, přijdu na svou radiu. A ano. Chtěl bych se, Zdeňka, zdravím. Chtěl bych se Zdeňka zeptat, teďka jsem, tak co jsem pročil internet, že v Sasku, ale vlastně v tom celém bývalém NDR, také jsou také aj tlaky, aj jsou nás jako tendence, že by se mohli oddělit od toho Němce, že oni vlastně jsou nespokojní, že jsou vlastně furt se mají hůř, než ti vlastně západní Němci bývali, mm-hmm. A že vlastně ta politika vlastně se, oni jak byli v tom RVHP, jako kdysi, takže mají vlastně, oni nemají vlastně důvod vlastně nevěřit jako Rusku, že oni vždycky byli perfektně spolupracovali, takže jako se staví proti těm jako těm různým sankcím. No a pana Kapala jsem chtěl říct, že tady u nás v Těšnických Beskydech tady je hodně dřeva, z toho kurovce ošlo, asi většina, co jsem tady viděl, do Číny. Do Číny, a bude trošku další ty kulatiny jako... Ano, do Číny taky, ano, tak. Do Číny taky se dovozí. A je tendence, ještě chtěl se zeptat, pana Kapala, on je zkušený, že to je celé na furtnici, jakože proč ten český člověk furt tak malý a připosraný tomu Němcu furt slouží. Jestli to je jen týma politikama, nebo to je zakodované v nás. Jinak perfektní večer, budu poslouchat, jste skvělý a co vám daří ve všem a dobrou noc. Mm-hmm. Díky Bohdane za zavolání, dobrou noc. Na svém. Ano, Čína je také jedním z velkých odběratelů do surovin. A já si tak maně pamatuji,
na období začátku 90. let, kdy Havel křičel o tom, že je velmi špatný, že od nás jezdí vlaky plné kulatiny, vytěžené lesy do Rakouska a zpátky se nám vrací za velké peníze hotový nábytek a další výrobky ze dřeva a že právě my bychom měli být ti, kteří bychom z těch výrobků měli zisky z té přidané hodnoty té práce. No a to říkal Havel, když byl úplně ze začátku. No a jak je vidět, tak se to nestalo a naopak on se přičinil k tomu, aby se to nestalo. Mm-hmm. Pardon, já jenom připomenu zase jinou věc, a to tu, že za vlastně dob těch lockdownů dvouletýho trvání té pandemie, tak se tady rabovalo dřevo a vyváželo se právě do USA a do Číny, a to za naprosto nízké ceny. Takže to jenom k tomu jako dodatek. Máme tady další telefon, takže já ho znovu přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro, pane Kapale. Já spíš chci říct panu Kapalovi, já jsem včera poslouchal taky vaše rádio a nejvíc mě jakoby zarazilo, nebo spíš zklamalo, tato reportáž podpořad na ČT24, zrovna když jste tam mluvili o tom, jaký je to podvod vůči cena elektřiny. A na ČT24 vlastně bylo, jak lidé mají úspory, vlastně jak jim to udělá vláda, jak mají velký úspory u toho, že jim to jakoby zastropovalo. To mě úplně zarazilo, že takhle vlastně na ČT24 si dovolí vlastně lhát, že oni vlastně zavinili podle mýho názoru, že ta cena šla tak nahoru, a pak dali takovou jakoby zlevnění jakoby na oko. Že se to mě teda velice jakoby zarazilo. Dobře, a Tomáši, máte ještě nějakou otázku? No pak jsem dneska poslouchal tohodle jednoho pána z ministerstva ohledně toho evropského summitu, ne, a říkal, že vlastně bylo Rusko odsaď, vlastně, že nebylo pozvaný. A přitom tam v zápětí řekl, že vlastně na tom evropském jednání, tedy summitu v Praze, že bude vlastně bilaterální jednání jakoby dvou smluv, že dvou stran, které by se nemohly za normálních podmínek nikdy setkat. Teď tam jmenoval nějaký státy, který se nemají moc v lásce, a že vlastně takhle u kafička se můžou sejít a domluvit se na nějakým to. Což mě docela zamrzelo, že vlastně to Rusko bylo odsaď vyšachovaný, že by se alespoň malinký krůček k tomu míru, který si myslím, že chce snad všichni v Evropě, mohlo tady na tomhletom summitu uspět. No a pak si další docela zarazila docela jiná věc na ČT24, že tam ukazovali trubka Putinův krvavý plyn a že to tam dalo Greenpeace. Mm-hmm. Přeci Greenpeace je ekologická organizace, která vlastně říká, aby jsme nespalovali různý tyhle ty jakoby špatný, jako uhlí a tak dále. A ten plyn je, dá se říct, či méně, dokonce i ten ruský, teda oproti tomu břidličnímu je ekologičtější, že jo? A není nikde těžený ve váleční zóně, takže kdyby tam byl třeba, tak ještě řeknu, že tam je krvavej, že jo? Takže si myslím, že to si myslím, že je taková jakoby dost pospásovka. Mm-hmm. A pak mě dneska ještě úplně dorazil jeden tady můj soused, když opivoval pana Vystrčila, proč ho volil a tak jsem úplně třeštil v oči, že jsem říkal, jako ježišmarja, jsou lži, jako. On, že prostě, že bezvadný, že jak se dobře poslouchá. A já říkám, a víte, jako jaký nás čekají prostě tady ceny energie a to? No tak prostě, když jsem mu to potom vysvětlil, tak jako pochopil asi, že neudělal dobře, že mu to tam hodil, ale nepřiznal to. To je právě důležitý těm lidem to vysvětlit polopaticky, aby to pochopili. U některých to snad funguje, u některých ne. Dobře, Tomáši, já vám děkuju, protože máme další. Takže děkujeme a naslyšenou. Jinak k tomu zlevnění, k tomu zastropování plynu tou Fialovou vládou, tomu podvodu,
To je klasický trik. Už to bylo ve Spojených státech a vůbec v západní Evropě, kde ty řetězce už byly první, tak od samého začátku oni dělali velikánský trik. Tam prodávali zboží, dejme tomu, já to řeknu na naše koruny, za 100 korun. Potom ty ceny, aniž by něco říkali, tak to zvedli na 150, 160 korun a věděli, že se to nebude kupovat. Pak udělali ohromnou akci, všude to bylo napsané, veliké snížení cen, veliké snížení, veliká akce a tohleto. Máme tady skvělé ceny za 150, ze 160 korun na 110 korun. A lidi jako idioti šli a vykupovali to a ani si neuvědomili, že to původně stálo tu stovku a že oni díky tomuhle tomu marketingovému triku kupujou to zboží ještě o 10 korun dráž, než ho kupovali předtím. S tou elektrikou a plynem je to totéž. Nejdřív to schválně nechali vylíst nahoru, aby to trošičku snížili, 4x míň nebo 5x míň, než to snížili Slováci, ale udělali si z toho velkou zásluhu před volbami, no a lidi jim to házeli. Vys ten poslední příklad s tím Vystrčilem. Takhle se nechají lidi oblbnout, protože jsou líní si zjišťovat fakta. Přesně tak. Tak a jdeme hned na další SMSku. Dneska to teda máme toho hodně. Dobrý večer. Na YouTube je reportáž asi indické televize, že EU bude bránit ruské ropné tankery proti případným útokům ze strany USA. To poněkud koliduje s tím, co tady slýcháme. Jako hlavní hráč v přepravě je tam také označováno Řecko. Zdá se z toho, že mezi Evropskou unií a USA nyní po teroristických útocích na plynovody přeci jen dochází k určitému pnutí. Zaznamenali jste nějaké informace tohleto potvrzující? Jirka PCE. Tak Vladimíre, zaznamenal jsi nějaký informace? Já zdravím Jirku z Pardubic. Jo, z Pardubic. Nezaznamenal. Zatím jsem to nikde o tom nečetl, ale co se týče Řeků, tak Řekové patří mezi státy, které mají největší počet tankerů na světě. Jako. Takže tady ten zákaz, který na něj Evropská unie udělala, tak se jich nejvíc dotkne, že nesmí vozit tu ruskou ropu. No a tak se dají do služeb Líbie, nebo se dají do služeb, já nevím, nějakého daňového ráje, já nevím, Panenských ostrovů. No a budou ten ruský plyn převážet do Spojených států a odtamtud se to bude zkapalněný předat pro dovážet sem nebo ropu, to jsou to ropní tankery, tak tu ropu budou dovážet a budou ji tady prodávat jako americkou. Je to všechno jenom podvod a jediný důvod je, aby se zničila Evropská unie. A musím si uvědomit ještě jednu věc. Pro Spojené státy, pro ten deep state, pro ten establishment Spojených států, je Evropská unie a vůbec Evropa kontinentem určeným k likvidaci. Mm-hmm. Pracuje na tom přes 30 let. Mm-hmm. Já s tím naprosto souhlasím a já jenom k té Indii, tak Indie samozřejmě, že odebírá za velice solidních podmínek plyn z Ruska a ten plyn potom přeprodává jako LNG zkapalnělý do Evropy. Já tedy si nemyslím, nebo pochybuju o tom, že by USA na ty tankery útočily. Mohu se mýlit, ale je to podle mě je to prostě nepravděpodobný. A to už i z toho důvodu, že samozřejmě USA mají absolutní vliv na Německo, politický, a je jasné, že prostě oni ty Němci, pokud budou potřebovat ten plyn z té Indie, tak oni už se nějak s těma Američanama snad teda dohodnou. Jinak by to znamenalo úplný, řekněme, osamocení nebo zradu USA. Já si nemyslím, že v současné době
by tohleto Amerika riskovala. Můžu se mýlit, ale myslím si, že takovej bude postup. Ano, oni to budou kupovat. Největší producent, který přeprodává ruský plyn, je Čína. Mm-hmm. Ale protože Čína je stejný zločinec jako Rusko a Spojené státy vyhrožují, že se už připravují na válku s Čínou, protože Rusko pro ně, jak se jako prohlásil nějaký jejich generál, není cílem číslo jedna, ale cílem číslo jedna je Čína. Takže ono to Čína je jedním z největších odebratelů a ona to té Indii také skapelně prodává, jí to se ziskem. No a Indie to dováží jako cizí plyn, ne ruský, a přitom to ruský skapelněný plyn je a vydělává na tom taky. Takže na tom vydělává Čína i Indie a my jako idioti tady v Evropě to všechno budeme platit. Mm-hmm. Já jsem četl v mainstreamu německým, že přes 90% vlastně těch surovin, které teďkon střední a bývalá východní Evropa nebo členský státy Evropské unie, ať jsem přesnější, odebírají, tak ať jsou odkudkoliv, tak jsou to stejně původem ruský suroviny. Takže samozřejmě. Uh-huh. A ještě jedna taková perlička. Největší obchody s diamanty patří Rothschildům. Uh-huh. To jsou největší obchodníci s diamantama. Mají různé velkofirmy takové. A najednou Američani zrušili sankce na ruské firmy, které dobývají a prodávají diamanty. Mm-hmm. Tak to je velice zajímavý. To jsem ani nevěděl vůbec. No to jsem se dočetl taky na našem mainstreamu. Mm-hmm. Tak ne, pardon, nebylo to na našem mainstreamu, bylo to na Telegramu. Ano. Tak, dobře, a my půjdeme tedy na další dotaz. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat, jak vy společně vidíte budoucnost, myslím tím 2 až 10 let dopředu, když se Východ semknul a zřejmě ostatní státy mají dost diktátu a vyhrožování. Jak to vidíte s Ukrajinou? Děkuji, Ivan z Mariánských Lázní. Tak, Vladimíre, chceš na to odpovědět jako první? Třeba. Tak, dobře. Výhled na 10 let si netroufám, protože to se nedá takhle predikovat. Co se týče Ukrajiny, já jsem přesvědčen o tom, že Ukrajina bude rozdělená na 3 části. Vznikne tam pás od Oděsy až po Krym. Na tému má velký zájem Čína, která tam chce udělat odbočku své hedvábné stezky. Potom to bude východ Ukrajiny, kde bude v podstatě, to bude Ruská federace, to už je teďka Ruská federace, a pravděpodobně dojde ke změně vlády v Kyjevě a pro ty banderovce a pro ty šílence, tedy ty váleční štváče, tak tam bude zřejmě oddělená Halič, protože tam by to Rusko s nimi muselo neustále bojovat. Takže já si myslím, že Ukrajina jako stát se rozpadne na tyto 3 části. A co se týče během 2 let, se bude situace v Evropě zhoršovat a povede to k dalším rozmíškám uvnitř Evropské unie. A domnívám se, že jako první z Evropské unie vypadne Maďarsko, bude následovat Polsko. No a může se stát, že z té hlavně eurozóny vypadne i Řecko, kterou tu eurozóna ničí strašným způsobem. Má k tomu nakročeno i poměrně Itálie, i když Giorgia Meloni je členkou Aspen Institutu, takže mám docela pochybnosti a nechám se překvapit vývojem v Itálii, ale do těch 2 let se Evropská unie určitě nerozpadne, ale bude k tomu mít pěkně nakročeno a jako taková stejně nakonec skončí, rozpadne se, protože pokud by se nerozpadla, tak by to mohlo vyústit dokonce takové válečné ozbrojené konflikty mezi jednotlivými státy Evropské unie. Do těch nepočítám Českou republiku, protože my nemáme čím válčit,
A jako obvykle my bychom z té Evropské unie vypadli skoro jako poslední, až už by byla rozpadla úplně. Tak já si tohleto myslím taktéž, to, co jsi řekl teď naposledy, a to vzhledem k tomu těm politickým reprezentacím, které nás tady zastupují v posledních desetiletích. Nicméně já bych se rád ještě vyjádřil k tomu vývoji, nebo k tomu, co tady píše pan Ivan, a to, že se semkly východní státy. Tady se žádné východní státy nesemkly, protože Polsko je sice v určitých otázkách protiunijní, v některých proti německé dokonce, viz ty požadavky na reparace a podobně, ale na druhou stranu je těžce silně protiruské a já považuji Polsko za největší, řekněme, vojenskou hrozbu nyní pro Evropu. To jsem ještě chtěl říct v prvním tom bloku vysílacím, ale nedostal jsem se k tomu. Protože to, co předvádějí Poláci, kdy oni dojednávají teďkon s Američanama snad nějakou jadernou základnu v Polsku a podobně, tak to už je opravdu akt, který je prostě maximálně bezpečnostně úplně za hranou. A co se týče například zase Maďarska, tak Maďarsko suroviny z Ruska ano, proti Evropské unii, proti Bruselu částečně ano, ale pozor, i Viktor Orbán je stále pro unijní. On není zcela protiunijní. Kdyby byl zcela protiunijní, tak by konec konců už dávno vyhlásil referendum z vystoupení Evropské unie a tak dále. Maďarsko je závislé na tom, řekněme, unijním finančním trhu a podobně. Takže ono to není úplně tak jednoduché. Ale je samozřejmě pravda, že Orbán tedy ty zájmy Maďarska velice silně hájí. Nicméně ty východní státy opravdu nejsou, ani ta V4 nefunguje tak, jak by fungovat měla. Takže uvidíme. Tohle jsou otázky budoucnosti. Já souhlasím s tím, co řekl Vladimír, s tím vývojem. Já to vidím velice podobně. Konec konců není žádným tajemstvím, že v německé, respektive ve frankfurtské bance jsou narvaný trezory starými markami německými, protože když je s velkou slávou šrotovali, tak se jich tam sešrotovalo jenom pár. Ale ta většina se schovala, protože Němci samozřejmě předpokládali dopředu, že jednoho krásného dne by euro mohlo prostě zmizet z povrchu zemského. A když vidíme ten vývoj, tak dneska máme dolar na 25, ještě nedávno byl na 17 korunách a podobně euro klesá. Podle odhadů má v lednu euro ztratit 15%, a někdy v dubnu snad až 35%, takže ona to opravdu není žádná legrace. Tak jenom tohle jsem k tomu chtěl dodat. Jo, a já Zdenku ještě dodám, k té V4 ta prakticky neexistuje. Mm-hmm. Protože Česká republika a Slovensko díky svým politickým reprezentacím, tak ty to totálně zabalili, totálně to pohnojili, házej do toho vidle. Maďarsko je jediný, který jakž takž by mělo snahu držet tu linii. No a Poláci ty opustili tu své čtyřkovou v podstatě politiku s tím, že se stále více a více snaží prosadit se tu svoji polskou hegemonii a mají tam sen podobný jako Erdogan o velké osmanské říši, tak Poláci mají ten sen o tom někdejším Velkopolsku. Takže podle mého názoru už V4 vůbec nedělá vrásky Evropské komisi, protože v podstatě neexistuje. Mm-hmm. Já naprosto souhlasím a já jenom ještě doplním, že Poláci, se kterými já hovořím v Berlíně,
tak oni sami přiznávají, že Polsko se dostalo do stavu, který by jako připsali davový hysterii. Prostě, že ta nenávist vůči tomu Rusku vedla vlastně většinu těch Poláků k takovému pocitu, že oni to Rusko snad porazí. Oni by skutečně šli do té války s Ruskem okamžitě, kdyby mohli. Jo, je to prej něco nepředstavitelného, jak ty Poláci dneska prostě jako přemýšlí a jak to mají pocitově politicky vůči tomu Rusku. Protože Zdenku, všechna generace válečná, která to zažila, jaký to je, když se stavěli do poslední chvíle proti Rusku, nabízeli Německu, že s ním půjdou válečně proti Rusku, že tam je ta nenávist vůči Rusku dlouhodobá. Jak dopadlo Polsko? Polsko mělo percentuálně největší ztráty ve druhé světové válce na světě, co se týče poměru mrtvých k počtu obyvatel, celých 17,4%. Samozřejmě ty počty těch lidí byly víc, ale třeba Rusko mělo mnohem víc, ale percentuálně k počtu obyvatel mělo Rusko jenom 13,5%. Takže oni už, ta generace, která viděla, jak vypadalo Polsko po snaze jít proti Rusku, ta už vymřela. Ty mladí si to nepamatujou. No a tak si toho budou muset, možná, já bych si to nepřál, ale obávám se, aby si to neprožili i oni ještě jednou. Mm-hmm. Tak a já jdu teda na další dotaz. Ten je velice zajímavý. Dobrý večer. Netuším, co je na tom pravdy. Nicméně četl jsem, snad ze spolehlivého zdroje, že prezident Putin někde prohlásil, že Rusko padnout Evropu nenechá. Tak to by bylo asi nadlouho. Co byste na to řekli? Děkuji za odpověď. Marian K., Severní Morava. Já nevím, Vladimíre, jestli si něco takového nezaslechl nebo nepřečetl, já tedy ne. Já jsem to taky nečetl, ale můžu říct jednu věc. Rusko není Sovětský svaz. Uvědomme si, že Rusko má dneska 150 milionů lidí a má ohromné území, takže ono ani není schopné ubránit vlastní území svými vlastními silami, natož aby se ještě pustilo do nějaké expanze. Takže já nevěřím tomu, že by Putin byl takový šílenec, že by chtěl zachraňovat Evropu, protože on na to skutečně nemá možnosti. Musíme si uvědomit, že tehdejší Sovětský svaz měl asi 370 milionů nebo 380 milionů lidí a dneska mu tam bylo 150. A třeba například úplně na nejvýchodnější hranici mu čínské firmy, i když jsou údajně jako s Čínou kamarádi, tak čínské firmy mu tam neskutečně kradou v lesích, v té tajze, protože to tam zkrátka ty Rusové nejsou schopni všechno ohlídat. Takže já osobně jsem přesvědčený, že kojit se nadějí, že Putin zachrání Evropu, že je mylná naděje a vůbec bych k tomu nedával žádný, v podstatě žádnou váhu. Mm-hmm. Já jenom v rychlosti k tomu, ono tahle zpráva zřejmě vznikla trošičku překroucením toho posledního projevu, který Putin měl, byl to dlouhý projev, já jsem ho celý slyšel, dokonce jsem se ho pustil dvakrát, a on tam řekl, že v Evropě jsou hlasy, nebo silné hlasy, které v podstatě ne, že podporují Rusko, ale že vidí tu situaci podobně, tak jako Rusko. A že nabývají na síle. To je v krátkosti jenom to, co on tam takhle zhruba řekl. Ale on neřekl, že Evropě pomůže. Naopak, když hovořil o tom, že Evropa páchá v podstatě, já to zjednodušuju, energetickou sebevraždu, tak on jenom pokrčil rameny a řekl, že no, tak my jim to dodávat nebudem, ty suroviny,
to je jejich problém. Takže já taky pochybuju o tom, že by Rusko zachraňovalo nějakým způsobem Evropu. Taky nevidím jediný důvod, proč by to dělalo. Tak, vážení pánové, veliké poděkování za vaši neúnavnou záslužnou práci. Děkuje Michal 62. Takže to je poděkování od Michala 62. Díky, Michale. Tak, já taky děkuji. A je tady ještě jedna zpráva. Dobrý večer, ještě jednou. Za každou smlouvu musí být podpisy. Dřevo do Kanady a Číny. Naopak drahé dřevo pro nás. Taky prodej vody, cukrovarů a tak dále. Bude šance tyto grázly postavit k zodpovědnosti. Jste super, Pepa. Tak, Vladimíre? Pepo, pokud se probudí blaničtí rytíři, a tím nemyslím ty, co spějí v blaníku, ale mám na mysli český národ, a vypráská ty, kteří nám tady tolik škodí, a nastolí tady opravdu vládu, která bude pročeská, pronárodní, pro lid této země, tak jsem přesvědčen o tom, že všichni tito lidé, co jsou podepsaní pod těmito smlouvami, by stáli před soudem. Jenom bych si moc přál, aby se vyměnili i soudy a ten justice prohnilá prorežimní, která nesoudí dneska nestraně, ale na politickou objednávku, ta by se musela taky vyměnit. Takže pokud by se nám to podařilo a změnilo by se tady v podstatě tenhle ten systém sebevražednej, protinárodní, tak bychom se toho mohli i dočkat a já bych si to strašně přál. Mm-hmm. Já na to taky budu reagovat. Mě dost zaujalo to, co prohlásil ministr Síkela před tou první velkou demonstrací v Praze, kde se sešlo hodně lidí. On mediálně prohlásil, že se nebojí jenom pádu vlády, ale že se bojí změny systému. A samozřejmě ta změna systému je gro veškerýho, nebo je začátek hlavně toho veškerýho řešení těch návazných problémů. A já doufám, tak jako říkal teďkon Vladimír, že se podaří najít ty takzvaný blanický rytíře, kterým se podaří prostě ten systém, tento politický systém, jinak prý já to nemám používat, tohle slovní spojení, protože to může být bráno údajně jako nějaká forma extremismu nebo snad terorismu, já nevím, ale nemám to prý používat. Nicméně, když to používá Síkela jako ministr, tak nevím, proč bych to nepoužil taky. Já jsem přesvědčený o tom, že ke změně toho systému musí dojít jako první a potom se teprve může narovnávat to, o čem tady Pepa píše. Takže asi tak. No. Ti planiští rytíři jsme my, český národ. Ano. Protože třeba teďka ve volbách 55% českého národa nepřišlo. Spalo jako broučci karafiáta. Mm-hmm. Jenomže oni ty broučci, mnozí z těch broučků, co spali v zimě podle karafiáta, tak už se neprovodili. Zmrzli. A já se bojím, aby ty broučci, co teďka spali 55%, tak aby se na jaře probudili. Tak, já bych si to taky moc přál. Vladimíre, máme 21. hodinu. Já ti moc děkuju, že jsi se mnou udělal to dnešní vysílání, protože ty témata byly opravdu docela složitý a s tebou se mi o složitých tématech povídá velice pěkně a děkuju samozřejmě i posluchačům, že si udělali čas na naše společné vysílání. Takže já ti ještě předtím.
Děkuji, že jsi mě pozval, protože to je opravdu vždycky příjemné si s tebou popovídat takhle na jednom pořadu. A přeju tě, ať se ti tvá práci dál daří, jsi skvělej. No a vážení přátelé, já tady zítra od 19 hodin, výjimečně v pátek, budu mít kandidáta na prezidenta Josefa Skálu. Už jsem tady měl jednoho kandidáta, vlastence Jaroslava Baštu, tak v rámci objektivity jsem pozval i Josefa Skálu. Oba dva jsou to mý kamarádi, přátelé, takže mám velmi těžkou volbu. Takže zítra od 19. Josef Skála. Ode mě to všechno a přeji vám dobrou noc a Zdeňku, tobě děkuju. Já děkuju taky moc krát, pěknou dobrou noc tobě, Vladimíre, i vám, posluchačům.